Nyní je ten správný čas. Bůh je v pohybu, vidím to ve svém životě, vidím to ve vašem životě a v církvi Ježíše Krista. Rozvíjí se něco většího, než si vůbec dokážeme představit. Ještě jeden čas, ještě jedno velké probuzení, ještě jedna slavná žeň před návratem Ježíše Krista. Ne proto, že bychom si to zasloužili, dokonce ani ne proto, že bychom toho byli hodni, ale jen díky jeho velkému milosrdenství. On burcuje srdce, oživuje víru a připravuje svůj lid na mocné vylití své milosti. Budete připraveni? Odevzdáte se jeho volání a vstoupíte do toho, co v této generaci koná. Nyní je čas. Bože, změní nás. Přiveď největší probuzení, jaké jsme kdy v životě zažili. Je čas se modlit.